Cuba, territorio libre de América. Kuba, svobodné území Ameriky. Havana, metropole revoluční Kuby. Posloucháme její vzrušený puls na prahu léta 61, krátce po odražení dubnové invaze. Na první pohled frontové město. Revoluční hlídky dnem i nocí stojí dosud na klíčových místech. Ale z ovzduší již zmizelo nedávné napětí a vystřídala je radostná nálada prvních májových dnů. Tihle mladíci, sotva odrostlí dětství, kteří tak rádi tančí v rytmu temperamentní ča-ča-ča, tihle 14-15letí holobrátkové dokázali spolu s ostřílenými vousáči v těžkých dubnových dnech statečně odrazit na pláži Chiron interventy a ubránit revoluci. I dnes všichni společně, dělníci, studenti, rolníci, pastevci i učitelé, střeží svoje město. Neboť svobodná Kuba má nepřátele, kteří se neštítí žádné podlosti a zákeřnosti, kteří zabíjeli a chtěli by zabíjet i dál. S pomocí třaskavin Made in USA. Tento bývalý největší obchodní dům přednedávnem lehl popelem právě uprostřed takového dobrého všedního dne. Ale Havana žije dál svou strhující všedností více než milionového velkoměsta s horkou krví jihu. Voní ovocem a šťavami tropických plodů, voní silnou kubánskou kávou, která je zde národním nápojem. Žije životem rychlých revolučních změn, plná kontrastů a plná harmonie. Ráno se Havana probouzí nejdříve v tržnici. Nasytit žaludek velkoměsta není lehké. Americká blokáda hlídá, aby se na Kubu nedostal ani pytel brambor, fazolí nebo rýže. Znemožňuje nákup potravin u latinskoamerických sousedů, když předtím její monopoly vnutili kubánskému hospodářství výlučné pěstování cukrové třtiny. Dnes však nové zemědělství rozbíjí prokletí monokultury a na trhu přibývá stále více zeleniny, ovoce i masa.
cuando me sonríes tú, me llenas de felicidad. Me fui a ver a su papá, me fui a ver a su mamá. Nejmodernější část Havany, Vedado. Vedado znamenalo zakázaná, zakázaná pro obyčejného Kubánce. Dnes však už jenom název připomíná doby dolarové šlechty, která vlastnila tyto efektní paláce amerického stylu. A tady svědectví časů Kolumba, slávy a moci španělské koruny a katolické inkvizice. Dnes už je stará čtvrt jen tichým idylickým zákoutím ruchu 20. století. Pro obyvatele Havany mají tato místa stejné kouzlo jako pro Pražany malostranské uličky. Nedávná dolarová šlechta si vystavěla své rezidence ve vilové čtvrti Miramar. Také idylka, jenže tady s veškerým luxusem 20. století. Revoluce je znárodnila pro potřeby země. V dobách milionářského přepichu stály na periferiích tyhle ubohé chatrče. Zde v bídě a bez povšimnutí umíralo každé druhé dítě. Snad žádný z těch chudáků si nedovedl ani ve snu představit, že jednou bude takhle bydlet. Ale 2 roky úsilí lidové revoluce proměňují i ty nejzávratnější sny ve hmatatelnou skutečnost. Tyto záběry dnes už patří historii. Mladá revoluční Kuba uskutečňuje výstavbu neobyčejně rychlým tempem. Sem do nového sídliště ve východní části města Havana de Este se v den kubánského národního svátku 26. července nastěhovalo již 10 000 nových obyvatel ze zapadlých periférií. A další 100 000 již bydlí v nových bytech na nejrůznějších místech všech provincií Kuby, protože Havana není žádný výjimečný případ. Polední přestávka neznamená to tradiční zednické padla. Dělníci, kteří svou prací přetvářejí přítomnost a brání se zbraní v ruce, vědí, že mají co mluvit i do budoucnosti své země. Na ostrově nejkrásnějších pláží světa nebylo ještě donedávna ani kousek místa pro barevné a chudé. Všechny pláže patřily soukromníkům nebo klubům takzvané lepší společnosti. Teprve revoluční vláda zpřístupnila pláže všem Kubáncům bez rozdílu pleti. Nákladem 200 milionů peso zbuduje další a další rekreační oblasti po celé zemi. Svou přírodní polohou a podnebím je Kuba ideální zemí pro rekreaci.
dětech je budoucnost revoluce. A právě k ním byl minulý režim nejkrutější. Dětská úmrtnost a negramotnost na Kubě patřily k největším na světě. Revoluční lidová vláda za 2 roky postavila 10 000 nových škol. Staví dětské parky, hřiště, stejně jako jesle a kulturní zařízení. Stará se o to, aby na Kubě rostla zdravá, vzdělaná generace. Tyto obličeje nenávidí každý Kubánec. Patří smutně proslulým zločincům Batistovy tyranie, která za své existence umučila 20 000 vlastenců. Vrahové, kteří utekli před revolucí na Floridu, se letos v dubnu jisti svým vítězstvím znovu vylodili na pláži Chiron. Přitáhli sebou smečku dobrodruhů vyzbrojených americkými zbraněmi. Jejich sláva však pohasla za necelých 72 hodin. Tihle 3 synové latifundisty Babunéze si chtěli prostřílet cestu ke znárodněným pozemkům a cementárně svého otce Santiago de Cuba. Mladý Celadon Cardona na sliby svých dolarových přátel také doplatil. Jeho otec, hlavní organizátor zkrachované invaze, byl chytřejší a zůstal raději na Floridě. Ještě v červnu měli tihle dobrodruzi naději, že je Američané vymění za traktory. Ale nevyšlo jim to stejně jako s invazí. Invaze ztroskotala. Ale agresoři se přesto nepoučili a znovu vyhrožují. Revoluce však stojí na stráži. Jestli nás napadnou, draze to zaplatí, píší všechny havanské listy. Zde žijí Kubánci odhodlaní bránit revoluci, říkají nápisy na dveřích prostých lidí, zpívají o tom jejich písně. Nedělní odpoledne v lidovém zábavním parku na předměstí. Kuba ve svém nepřeberném bohatství lidových písní spojuje rytmus afrického lidu se španělskou melodičností a lyričností. Para que tú necesitas el barbero, poco pelo. Večer přináší od moře příjemný vlahý vánek a po celodenním vedru se Havana stěhuje na nábřeží. Maravillosa, ya me besaste.
noc přichází rychle. Soumrak jako všude na jihu je zde velmi krátký. Havana začíná žít svérázným rušným tempem. Neony nabízejí zboží a tenhle dokonce zve Leďte Kubanou do Prahy. Teplota trochu klesla, městu se lépe dýchá. Lidé si vyšli do ulic. Zahrají si na automatech v pouličních kafeteriích své oblíbené písničky, popíjejí chladné šťávy nebo usrkují oblíbenou horkou kávu. Jsme v největším nočním podniku světa, v bývalém ráji amerických turistů, Tropicaně. Havana, město kontrastů a harmonie. Město, jehož revoluce je mladá, tak jako je mladá celá svobodná Kuba. Posloucháme její tep na prahu léta 61. V době, kdy pro každého Kubánce život teprve začíná. Kuba, territorio libre de América.